Založte si vlastní kancelář Remax. Nemám zkušenosti s reklamou nebo propagací. Pomůžete mi? Podpisem licence získáváte automaticky profil na webových stránkách Remax.cz, které se mohou pyšnit návštěvností přesahující 600 000 návštěv měsíčně. A zároveň získáváte přístup do marketingového centra, ve kterém naleznete komplexní marketingovou podporu, ať už je to příprava vizitek, veškeré tištěné materiály, anebo online marketing. Podnikejte s Remax. Remax-franchising.cz